O jo, čau, ahoj, zdravím. Takže, když se díváte na toto video, tak se pravděpodobně zajímáte o Final Fantasy, ale víte naprosto nic o téhle hře a já jakožto váš milý soudruh Sprout vám poskytnu pár užitečných informací, které byste si rozhodně měli zapamatovat, protože osobně vím, že to pomůže. Prvně, když chcete zkušební verzi, tak běžte na Ofiko stránky, tam se zaregistrujte, stáhněte, hotovo. Když chcete hru koupit, tak jsou dvě možnosti. Znovu Ofiko stránky, na který byste potřebovali skurvený doktorát z matematiky, psychologie a humanitárních věd, abyste se tam kurva vyznali, anebo přes Steam. Já doporučuji přes Steam, protože je to zprvé jednodušší, máte to všechno na jednom místě a taky, když prodáváte skiny na komunitním trhu nebo něco, tak si můžete přesto kupovat game time, což se rozhodně vyplatí. Když zapnete hru, máte na výběr z několika datacentrů. Datacentr je jeden velký server, který v sobě má několik dalších malých. Což vás nezajímá, protože dáte Chaos, dáte Kerberus, protože tam jsem já, konec tečka. A doufám, že se uvidíme. Já se tam strašně cítím osaměle. Na výběr máte z 8 ras. Lidem, elfové, tohle. What the fuck is that? Číči lidé. Vykuř mi. Fucking big boys. Ruhatý emaři. Tyhle ty tygrodlaci. A králičce. Potom, co si uděláte postavu, tak máte na výběr z 8 základních klas. Gladiator, Pugilist, Marauder, Lancer, Archer, Conjurer, Taumaturč a Arcanist. Všechny tyto základní klasy se nalou do 30 a evolvnou do jobu. Například z Archera se stane Bard, z Lancera se stane Dragoon. Fire! A tak dále. Je tu dohromady 18 klas. Ostatní questy si odemknete pomocí questů a všechny klasy můžete hrát na jedné postavě. Takže nemusíte dělat odporné alty. Potom, co budete moct vlézt do nastavení, tak si toto dejte na max. Věřte mi, ještě mi poděkujete. Jo, a ještě rozhodně si vypněte efekty u lidí, jinak skončíte takhle. Co se týče questů, tak je worth it dělat jenom hlavní děvou linku na XPčka a goldy. Potom jsou dobrý dělat ještě ty questy s pluskem, ty vám něco odemykají, emote, klasu, nějaký dungeon třeba. Prostě vám něco odemykají, to je taky dobrý dělat. A prakticky všechny side questy můžete přehlídnout, ty můžete dodělat potom, když budete levelit nějakou vedlejší klasu. Ethernet, a to nemyslím ten kabel. Jsou tyto velký modrý krystaly, který byste si vždycky měli šnupnout, když ho vidíte. Protože to je prakticky vaše hlavní cestování v téhle hře. Něco jako Vejšerajny v ESU. Na levelu 15 byste si měli promluvit s tady tím NPCčkem, který vám dá i velice jednoduché zasvěcení do dungeonu a jako odměnu dostanete velice pěkný set armoru. Jak jsem už zmiňoval, tak všechny klasy, jak bojové, tak i crafting, můžete mít na jedné postavě. Takže nemusíte dělat ty odporné alty. Když chcete změnit klasu, tak pouze musíte udělat quest, abyste si odemkli tu klasu a poté jenom změníte zbraň. To je všechno. That's pretty good. Chtěl jste někde roleplayovat Marigolda ze Zaklínače? No. Já taky ne. Ale když hrajete Barda, tak tady tu možnost máte. Jo, a ještě když jsem hrál, tak jsem narazil na tenhle ten koncert. Když dosáhnete levelu 20 hlavní dějové linky, a ne vašeho levelu, ale hlavní dějové linky, tak dostanete quest My Little Chocobo a to vám odemkne prvního mounta. Potom na levelu 30 je další quest, co se týče vašeho Chocoba, to se jmenuje My Feasty Little Chocobo a to udělá to, že když vašemu Chocobovi dáte hlávku zelí, tak bude s váma bojovat.
Během toho, co s vámi bojuje, tak dostává XPčka, můžete ho levelit, můžete mu dávat nový talenty, může buď pro vás tankovat, může vás healovat, nebo s váma dávat damage a taky mu můžete vyměnit jeho armor, co má na sobě. A taky ten váš Chocobo je takový Chester z Don't Starve. Protože je to váš druhý bagel. Logy jsou buď seznamy věcí, co můžete udělat, anebo jsou to nějaké užitečné informace. Například Hunting Log je seznam monster, který byste měli zabít, dostanete za to XPčka nebo nějakou speciální měnu. A například Challenge Log jsou týdenní mise ze všeho možného, z PvPčka, z random eventu ve světě, z craftingu, z kasína, prostě všeho možného, které můžete nebo nemusíte dělat a dostanete za to hromadu peněz, hromadu XPček anebo speciální měnu. Jako každý MMOčko, tak i Final Fantasy má achievementy. Za achievementy dostanete třeba nějaké tituly nebo nějaký armor na Glamour a jas Transmog, a tak dále a tak dále. Poté každých 50 bodů, těch achievement bodů, když si zajdete za tímhle tím NPCčkem, tak dostanete achievement certifikáty, za které si můžete kupovat mounty, pety a tak dále a tak dále. Takže když jste tam dlouho nebyli, tak si tam zajděte a můžete si koupit něco pěkného na sebe. It's my ass kicking outfit, bitch. Na levelu 17 se vám objeví quest, který se jmenuje The House That Death Built. A to vám odemkne takový speciální roguelike dungeon, kde začínáte level 1, procházíte místnosti a podlaží do level 200. Zabíjení mobek postupně levelíte svou postavu v tom dungeonu. V místnostech můžete najít takový speciální bedny, zlatá, stříbrná a bronzová. Bronzový bedny vám dávají nějaký speciální itemy do inventáře. Stříbrný bedny vám vylepšují váš speciální armor, co máte v tomhle dungeonu. A zlaté bedny vám dávají speciální efekty, co máte v tomhle dungeonu. Třeba, že se vám zvýší damage. Dostáváte mean damage, nebo že vám to odhalí trapky a tak dále a tak dále. Každé desáté podlaží je boss, který když zabijete, tak máte možnost tady toho dungeonu vyjít a pokračovat progresu někdy později. A za každé desáté podlaží dostanete rewardy v podobě XPček, goldu nebo z nějaký speciální měny. A taky dávajte bacha, proti kterým mobkám jdete, protože některý mají one shot mechaniky. Oh shit, not good. A když chcípnete, tak můžete začít od znova. Na level 17 se vám odemkne možnost si najmout retainera, což je takový váš osobní sluha, který funguje jako banka. Můžete ho používat na to, aby vám prodával věci na market, nebo ho můžete posílat na nějaký speciální mise, když mu přiřadíte jobu. Buď mu můžete přiřadit bojovou jobu nebo crafting jobu a podle toho dostanete speciální questy. Buď že vám přinese nějaký itemy, nějaký materiály, nebo dostanete XPčka, nebo něco, co můžete prodat. Můžete mu customizovat vzhled, jakkoliv chcete. Můžete ho pojmenovat, jakkoliv chcete, pokud je to jméno dostupný. Můžete mu nastavit osobnost. A tak a podle toho, co nastavíte, tak vás bude tak, či onak oslovovat. A pokud u vás nějak zasere, tak mu můžete dát padáka a najmout si někoho jinýho. Co? Vole, jsi úplát? Na levelu 20 dostanete pozvánku do Grand Company, což jsou armádní frakce hlavních měst, kde můžete dělat speciální mise, kde něco vykraftíte, nebo musíte se na nějaký určitý item, ty odevzáte a dostanete speciální měnu. Nebo můžete huntit speciální monstra, za který dostanete XPčka a speciální měnu taky. Za speciální měnu si podle vašeho Grand Company ranku můžete kupovat nějaký itemy, armory, materiály a tak podobně. A rank si zvyšujete pomocí těch sílů a podle toho, jaký jste rank,
tak si můžete kupovat lepší věci, lepší armor, dostanete lepší mise a lepší odměny. A taky Grand Company vám odemkne PvPčko. What's up, bro? What, bro? Sup, bro? Take a swing, bro. Right here, bro. Co se týče PvPčka, tak dostanete quest od své Grand Company, to vám navede, abyste šli na tohle místo, a tohle místo je prakticky takový PvP hub. Na tomhle místě najdete lidi, co se zajímají o PvPčko, můžete tam dávat duely, můžete tam trénovat s demy, a ze všeho hlavní tam musíte si nastavit svoje hotbary. V PvPčku máte jiný hotbary, máte tam některé skilly, které nejsou v PvEčku, takže si je nastavte, jinak dopadnete jako já. Každopádně během PvPčka dostáváte XPčka a takový honor pointy jako ve WoWku, za který si můžete kupovat pěkný a silný armory, co se hodí na váš level. Taky co jsem koukal, tak jsou tam nějaký turnaje a jsou tam ranked hry, v partě a tak dále a tak dále. Je tam hodně modů, například třeba 8v8, 4v4, nějaký deathmatch, slaughter, domination, a potom je tam ještě frontline, což je velký PvP match, kde jsou 3 týmy z každé Grand Company. V každý týmu je 24 hráčů, takže dohromady 82 lidí. A jde o to, že prostě zabíráte pointy a musíte mít co nejvíce pointů. Final count 42. I myself am sitting pretty on 43. Tak jo, a na závěr zlatý hřeb. Gold Saucer. Představte si Las Vegas, který by měl pohlavní styk s Mario Party. Každopádně vás varuju, že byste se měli tady toho místa držet co nejdál, dokud neuděláte hlavní dějovou linku, jinak polovinu vašeho herního času strávíte tady. Každopádně v tomhle místě je spousta mikroher a miniher. Mikrohry, jak tomu říkám já, jsou tyto automaty, kde třeba musíte hodit míč do koše a tak dále a tak dále. Mikrohra je tohle, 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 tohle. Minihry jsou třeba Mahjong, který nevím, jak se hraje v realitě, nevím, jak se hraje tady. A nebudu si číst pravidla, protože tahle ta esej je na mě až moc. Yes, of course, father. I'm always studying. 2 hours later. Yes, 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 yes. No, sir! Je tu parodie na Gwent, kde sbíráte kartičky a s nimi potom bojujete podle toho, jakou mají sílu, na jaký straně. Potom je tu Chocobo Race, kde trénujete svýho Chocoba a potom s ním závodíte. Je to něco jako Mario Kart. A potom je tu taková parodie na Pokémony, kde hrajete se svýma petama, vy je jakoby spavnujete, s nima musíte zabrat tyto 3 krystaly a každý ten minion, když jich máte určitý počet, myslím, že 5, tak mají speciální abilitku, že dávají větší damage, nebo že stunou enemáky a tak dále. Pikachu use Thunder Fork. Pika pay. Všechny tyto hry, pokud vím, tak mají turnaje. Takže když jste v tom velice dobrý, tak můžete hrát turnaje. Potom je tu hlavní show, což je taková minihra pro všechny, co se zúčastní. Je každých 20 minut normálního času. A třeba je to parkour mapa, nebo musíte uhýbat, nebo musíte něco střílet. A když máte maximální počet bodů, tak dostanete 6000 tokenů. Potom každý den, když sem přijdete, tak máte na výběr 3 losy, kde si zakliknete políčka, to vám ukáže nějaký určitý číslo. Potom si musíte vybrat určitou stranu, kde si vyberete 3 ty čísla a podle toho, jaký je váš maximální počet, tak podle toho dostanete tokeny. A potom každou neděli je tu vylosování velké loterie, kde si můžete koupit 3 lístky. Na každý lístek můžete napsat nějaký random číslo. A podle toho, kolik trefíte těch čísel, tak podle toho dostanete určitou částku. Když trefíte všechny čísla, když trefíte to hlavní číslo podle té loterie, tak vyhrajete jackpot, což je 1 000 000 těch tokenů. A za ty tokeny, jak můžete asi hádat, můžete kupovat věci. Nějaký pěkný armor, nějaký kostýmy,
nějaký pěkný zbraně, nějaký emoty, nějaký muziku do svého baráku, nějaký nábytek do svého baráku, pety a mounty. Tak jo, a na úplný závěr ještě tři malé rady. První, dávejte bacha na příběh. Nemusíte číst každý text, ale měli byste vědět aspoň hlavní pointy příběhu. A jak se říká, FFko je první RPGčko a potom až MMOčko. Za druhé, nebojte se ptát lidí. Když něco nevíte, tak se nebojte a zeptejte se. Já osobně jsem ještě nenarazil na nikoho toxického a všichni byli strašně wholesome a pomáhali mi. Takže se nebojte mluvit s lidma. A za třetí, nespěchejte. FFko není o cíli, ale o té cestě a tak si užijte každou minutu. Tak jo, a tohle by bylo ode mě asi všechno. Doufám, že se vám tohle líbilo. Budu rád za podporu či kritiku a u jiných videí zase čau.